Tak já se znova představím, já jsem Aleš Jedásek, přijel jsem z Chrudimi, z občanského sdružení Amaltea, který poskytuje podporu rodinám s dětmi, ať už biologickým rodinám, anebo rodinám náhradním. Já jsem tady dneska, abych vám ve stručnosti představil, jak jsme vybudovali a provozovali klub Chrudimi. Tak my jsme, jako naše občanské sdružení, začalo provozovat předškolní klub se začátkem projektu, takže jsme začínali úplně od začátku a prožili jsme si celou tu cestu od úplného základu, od té ideje začít s klubem až pod současnost, kdy klub úspěšně funguje. Klub byl otevřen, vlastně provozní doba byla od úterý do pátku na 4 hodiny denně, od 8 do 12 hodin, s tím, že pondělky byly volné pro spolupráci s rodinami anebo s dalšími institucemi. První taková věc, kterou jsme museli vyřešit, bylo vlastně nalezení prostoru pro klub. Nám pomohlo, že město Chrudim nám poskytlo prostory v budově v centru města, což je výhodná poloha už vzhledem k tomu, že v Chrudimi není žádná vyloučená lokalita, ale jsou tam vlastně ubytovny v různých částech města a vlastně tohle umístění uprostřed města bylo výhodné pro ty rodiny, pro docházení do klubu. Dostali jsme takovéto prostory a pustili jsme se do práce, takže první měsíc až dva jsme vlastně budovali klub, vybavovali ho, což byla docela nakonec složitá práce, třeba pro mě, protože s nákupy a s rozhodováním mám problémy, takže jsem se hodně přiučil při tom. Ale kromě edukativních pomůcek jsme vlastně se rozhodli, že kromě mě na klubu se mnou bude vždycky asistentka, což jsme zjistili, že je vlastně výborný model, kdy tam jsou vždycky nejméně dva na klubu. Pak jsme začali využívat i služeb dobrovolníků. Vybavení klubu, jak už jsem říkal, kromě edukativních pomůcek během toho procesu vybavování jsme zjistili, že jsou i potřeba jiné věci, jako třeba zvuková izolace, protože jsme v budově, kde jsou i jiné organizace a někteří lidé třeba až teprve po nás zjistili, že děti se občas smějí, pláčou, anebo si zpívají. Takže i takovéhle problémy jsme museli řešit. Tak a když jsme vybavili ten klub, tak jsme vyrazili do terénu a začali jsme kontaktovat rodiče a jejich děti a nabízet jim naše služby. Navštívili jsme tedy všechny ubytovny ve městě, zkontaktovali jsme azylový dům, spolupracovali jsme s městem i s OSPODem a spolupracovali jsme taky s ostatními neziskovými organizacemi, které v Chrudimi působí. Podařilo se nám vlastně nakontaktovat ty rodiče a vlastně první rok už do klubu chodilo 13 dětí a my jsme kromě toho klubu, jak už tady bylo několikrát zmíněno, velice důležitá byla ta spolupráce s rodiči. Takže kromě samotných aktivit na klubu jsme pořádali další aktivity, jako třeba společné aktivity rodičů s dětmi, volnočasové aktivity, jako chození na divadelní představení, společné výlety, kdy jsme rodičům mohli ukázat i, jak aktivně a podnětně trávit čas s dětmi. A tyhle aktivity byly dobré proto, že jsme navázali užší spolupráci s těmi rodinami a s těmi rodiči a navázali jsme vztah jako založený na důvěře, což se pak projevilo i v samotném tom provozu klubu, že ty rodiče přestanou mít ty obavy často vodit děti do předškolního klubu a začnou důvěřovat nám jako pracovníkům a jsou rádi, že ty děti tam chodí. Už tady taky bylo zmíněno, že ten vztah není jen na těch represích, ale když třeba rodiče nevodili děti často do klubu, tak jsme se s nimi bavili o tom,
co je za tím, proč to dítě nevodí, jak bychom to mohli řešit a co bychom mohli dál společně udělat pro to, aby to dítě do klubu chodilo a vlastně pravidelně navštěvovalo klub. Tak kromě samotné spolupráce s dětmi a s rodiči jsme se snažili nějak působit i navenek, ať už to je spolupráce s jinými neziskovými organizacemi a městem, tak především s ostatními mateřskými školkami a základními školami. V Churdimi je 6 mateřských škol a 4 základní školy. My jsme všechny skontaktovali a vlastně jsme navázali úzkou spolupráci se 3 školkami, kde jsme začali vlastně s adaptačními pobyty, o kterých se bude ještě tady mluvit, takže to nebudu dál rozvádět, ale vlastně s tím máme výbornou zkušenost, kdy ty děti poznají i prostředí mateřské školy a i samotní pracovníci těch mateřských škol se seznámí s našimi dětmi a je to vlastně pro ně jednodušší ten přechod pak do mateřské školy. Spolupracovali jsme i se základními školami, pomáhali jsme rodičům vlastně s přehledem, jaké školy a školky jsou ve městě, doprovázeli jsme je k zápisům a pomáhali jsme jim vlastně s dalšími věcmi, které potřebovali řešit. A samotný život v Amálce za ty 2 roky se v klubu vystřídalo 28 dětí spolu s jejich rodiči. Podařilo se nám, že 6 z nich úspěšně absolvovali zápis do základní školy a 16 dětí bylo úspěšně zapsáno do mateřské školy, což považujeme docela za úspěch a jsme za to rádi. A tím ta naše práce nekončí. Já myslím, že je důležité s těmi rodinami i nadále spolupracovat a udržovat kontakt v případě vlastně a sledovat, jak se těm dětem dál daří. Já když takhle koukám na tu fotku a tady před váma mluvím, tak si tak uvědomuji, jak ty 2 roky rychle utekly a musím říct, že jsem rád, co jsme za ty 2 roky dokázali vlastně v rámci celého tohoto projektu, nejen v Churdimi, ale i v ostatních městech a je dobře, že i tyto děti dostaly možnost se dále rozvíjet a mít radost z toho vzdělávání a poznávání světa. Děkuju za pozornost a nashledanou.